Nazdar lidi, vítá vás tady Medbitch, jenom Medbitch. Adrian nám teď hraje Assassin's Creed, takže vás nebudem rušit. Asi natočíme za chvilku jedno video a já vám ukážu cheaty na dobu ledovou. Tady takhle zmačknete nastavení. Ice Age Village. Dáte obecné. Obecné. Dáte datum a čas. Nastavit datum a čas a teď vidíte, takhle uděláte, že je dneska 9. Vypnete to, takhle se tady najdete Ice Village. Ten cheat asi nepochopíte, já vám ho ukážu znovu, abyste viděli, že funguje. Dělej naběhni. Je to vlastně primitivní, jenom přenastavíte datum. Přenastavíte datum no, o jeden den a pak budete moct cheatovat s penězma, třeba budete mít miliony, budete si moct kupovat všechno. Vidíte, hledej, tak OK. Teď si to jako, já si to nechci vybírat, já to takhle to naklikám. Dobrý, teď to vyjedu, teď dáme tohle, zase znovu, dáme tohle, teď se nám přenastavil datum, dáme Ice Village, kurva, mně se to nějak ledlo. A za chvilku počkejte. Když to uděláte moc rychle, tak se vám to pak takhle blbě to. Nebo počkejte chvilku, já to radši vyklikám a udělám to znova. Počkejte chvilku. Neboj, hraju. To bude chvilku tmavý, protože to tady jenom vykliká, pak vám ten cheat ukážu znova. Asi když nevyklikáte všechno, tak se vám to nepočítá. A dobře dostáváte levely, takže se vám to fakt hodí. To hustý. Každý den dostáváte mince do té hry, jak můžeš vydělat. Já už jsem se jednou vydělal 800 000 z té hry, ale to není důležitý. Tak koukejte. Vidíte, tady se jenom vyberu tohle. Takhle teď kurňa. Tady a koukejte, už tam nic není, prostě je to vyklizení. Tak to takhle uděláme. Dáme nastavení. Znova se přenastavíme. Tohle. Sakra, dělal čas a proto mi to nešlo. Takhle, vidíte? Já jsem dělal omylem čas, proto mi to nešlo. Omlouvám se. Vidíte, takhle jsem si přenastavil. Už je dubna u nás, protože jsme čitovali několikrát už. A vidíte, hele, day 87. Teď to uděláme znova. Chvilku počkáme. Teď si to třeba, vidíte, day 88. Ono to celkem dlouho nabíhá, protože když to hrajete, tak ono je to pomalý, když to uděláte rychle, tak to máte jedno. Já to vypnu a teď vám ukáže jednu dobrou hru, kterou byste si měli stáhnout. Jmenuje se to Dead Trigger, tady to vidíte, to je střílečka proti zombíkům. Já vám asi ukážu jenom, jak to vypadá. Nemůžu hrát, protože to točím jiným iPadem a tam to hrajem na druhém iPadu, takže je to těžký. Sakra, to vypnu, no to je jedno. Takhle, koukejte. Vidíte, takhle. Tady takhle můžete dělat kasíno. Vypadá to asi třeba takhle.
Tak podle toho, jaký máte zbraně, já byl dobrý, jenomže já už nemám žádný hry, mě se všechny vymazali, protože jsem tam musel mít učení na hovno prostě. Ono to asi blbě uvidíte u toho rohu, protože se odráží naše okno, takže nevím. Vidíte, koukejte, tady máme nádhernou pistoli, takhle jde střílet, tam je třeba zombie. Mně se to hraje blbě, protože to ovládám jednou rukou. Můžete samozřejmě chodit. Vidíte? Fakt dobrý. Tak, to je pro dnešek všechno, tak čau, zdar!